Možná, že se někteří pánové vyznali, některé dámy mají vedle sebe takového fešáka. A já si myslím, že ta poslední písnička, kterou vám zaspívám, že by se panu Hrabalovi asi moc líbila, protože on rád chodil do hospůdek, sice pravda byl pivař, ale já vás pozvu do vinného sklípku, co vy na to?